Stonavská základní škola spolupracuje v rámci přeshraničních projektů s gymnáziem v polských Marklovicích již několik let. Vedení obou škol neustále připravuje nové akce, které obohacují školáky o zajímavé zkušenosti. Nejinak tomu bylo i při posledním společném setkání v Polsku. Žáci obou škol se učili grillovat. Młodzież przede wszystkim przygotowuje dania grillowane i sałatki bezmięsne również dla ewentualnych wegetarian, więc myślę, że każdy z nich może się popisać. Je to vlastně pokračování původních kulinářských setkání, které jsme měli na gymnáziu v Marklovicích. Dalo by se říct, že v posledních letech jsme se opakováním a takovým zlepšováním těch akcí dostali až na takovou vyšší úroveň. V současné době dnes tedy máme možnost pracovat ve cvičné kuchyňce, která je vyhodnocena, jak říkala paní ředitelka, jako jedna z nejlepších v celém Polsku. Při těch setkáních je tu nový prvek, účastní se studenti technikumu gastronomicznego, kteří jsou takovými lídry, vedoucími skupin. Są 3 drużyny mieszane, polsko-czeskie oczywiście. Fajnie pachnie, fajnie vonio. Myślę, że z tego będzie dobre jedzonko. My dneska budeme grillovat maso, připravujeme si grillovaný sýr, zde salát se připravuje, no a my tady zatím grillujeme cuketu a okurku. My jsme připravili takové švestky jakoby v takové anglické nebo nějaké šunce. Já si myslím, že to je dobré, že z toho hodně něco se třeba naučíme, co udělat. Myslím si, že tady tohle bychom mohli využít i doma, protože vařit se dá kdekoliv a takové nápady, které tady získáme, tak to můžeme to využít doma. No? My máme v rámci předmětu Člověk a svět práce vaření a využíváme naši cvičnou kuchyňku a při společných setkáních, které jsme měli v Marklovicích, jako bylo vidět, že ti naši žáci přece jenom jsou o trošku dál a že jsou pohotovější při práci s kuchyňským nářadím, příbory a tak dále. Powoli zbliża się kwiecień, maj. To w Polsce jest szaleństwo grillowania. Wtedy wszyscy wychodzą na ogrody, grillują, więc młodzież przede wszystkim musi się zapoznać z tą tradycją polską, a myślę, że w Czechach, tak jak dyrektor Lusk mówił, grillowanie też jest bardzo popularne. Velmi zajímavý byl například ugrilovaný banán. Ten školáci rozřízli, přidali med a ořechy. Připravené pokrmy hodnotila odborná porota, která bodovala nejen chuť, ale i rychlost a čistotu pracoviště.